Dámy a pánové, já si tam mýho novýho videa a bude to po 150 letech rozbor, jelikož jsem byl línej natočit normální let's play. Ono ani než by byl línej natočit let's play, je to lehčí než tady soustředit se a rozbírat nějaké video. Problém byl ten, že já jsem asi předevčírem natočil komplet celou hru a za prvé se mi neuložila hra, to jen mimochodem, takže jsem jako, nebo já jsem nedohrál, jako byla tam poslední mise, což byl zabít Dragoviče. Jo. A mi se stal taky problém. Já jsem prostě to chtěl ukončit, dát si prostě oddych, kouknout se na nějaké videa a pak ještě dotočit ten poslední díl. Ale jak si mi nenatačil program, jakože zvuk ze hry ani můj, jakože hlas. Takže to musím dělat vlastně celý znova a vůbec mi do toho nechce a máte tady dneska teda rozbor. Doufám, že ho užijete. Je to Ondra Vlček, který opět vytvořil neskutečně populární content, zvaný vybírání popelnic. Vybírání popelnic, youtuberi vybírají popelnice, aby měli views. To je konec. Na tohle video dejte aspoň 25 000 lajků a my jdeme do komentářů. A my jdeme do popelnic. Druhá ze tří popelnic, jdeme na to. Snad už najdeme konečně něco, co... No to si děláte srandu. Hej, dnes uvidíte, ne? Tak kdyby byl nějaký pořád, tyba, kdyby to bylo kurva ordinace v růžové zahradě a uvítačka, že co dneska bude. Takže no, čau, dneska tady jsou s váma opět popeláři Ondra a Tomáš. Odkazy na Instagramy dole v popisku. Samozřejmě tady Tomáš začal točit na YouTube, takže i jeho odkaz na YouTube tam bude, jestli k tomu chceš opět něco říct. Já si myslím, že není potřeba. Proč má na sobě pytle? A prostě no, tam dejte odběr a prostě se dívejte, co tvořím, budu moc rád za každou podporu. Tomáš zatím točí jenom takové různé videa z fitka, ale chce to i různě obměňovat. Každopádně další video z popelnic, jak jsme vám slíbili. Ano, na tom posledním je spousta dislajků a to hlavně z důvodu, že Vláďa udělal reakci. My bychom se k tomu chtěli jenom tak... To fakt ne, ale to fakt není tím, že udělal reakci. Já se tady teď proti Ondrovi Vlčkovi trošku spiknu, jo? Já vám povím, jak to je. On ty dislajky má u každého videa velký. Není to jenom, i kdyby na něho nedal nikdo reakci, tak těch dislajků máš hodně, protože je tu určitá skupina lidí, kteří prostě uznají, že ty videa jsou shit. Že prostě to nemá vůbec kvalitu a není to vůbec o ničem, jako. Proč říkat, že důvod dislajku je buď důvod ten, že někdo natočí na tebe reakci. Prostě se to nikomu nelíbí. Rychle v krátkosti vyjádřit, protože... U tady toho videa jednoho, tak neřeknu nic, ale je to u každého videa tolik dislajku. A on řekne, je to tím, že udělal Vláďa reakci. Jsme nechtěli dělat samotné video. Jak reagujeme celou dobu na to, co Vláďa v tom videu říkal, protože nám to připadá taková ztráta času a asi bychom to ani nenatáhli na 10 minut, teda asi jo. Ale bylo by tam spousta zbytečného materiálu. Já proti Vláďovi osobně nic nemám, je to v klidu týpek, známe se osobně, celkem jsme se i jakoby bavili, jestli to můžu říct takhle. A to video, ne že by mě úplně naštvalo, mnoho nebo dvou reakcí, co si na mě natočil, přece nebudu... Já chci vidět popelnici! A my jdeme do popelnic. Ještě jsme si dneska dali takovou challenge. Ty vole. Kdo najde horší... Popelnice. Nahned. Dávej to do mě. Myslím si, že to bych si mohl vzít a postavit si z toho třeba něco doma. Protože za takové destičky byste určitě třeba v IKEA dali pár peněz, pár korun, i když upřímně tohle video opět viděla na celý Mailand, jo? Jsou tam samé pytle, nic zajímavého na pohled, nebudeme si pohrabat, to mé zavřít tak popelnici je to, a otevři mi prosím tě hnedka druhou. Při pohledu do druhé popelnice vidíme pouze prázdnou popelnici. Myslím si, že tohle opět nemělo vůbec žádnou cenu a už se vidím v té popelnici, protože tuhle challenge nejspíš prohraju. Třetí a poslední popelnice, není o nic lepší. Možná to bude tím, že jsme úplně v jiném prostředí, než býváme normálně, což bývá Ostrava. Dneska jsme v jiném městě, pokud to tu znáte, tak to tu znáte, my to samozřejmě nebudeme zveřejňovat, ale... Proč jako? Proč vole? To je tak kurevský tajemství, tak jako skurveně je problém říct, kde jste? Když snad máte danou reklamu, že nemůžete mluvit, nebo máte snad nějakou smlouvu s městem, že kurva nemůžete říkat, kde jste? Abyste měli peníze? No ty vole.
Tyhle tři popelnice, které jsem projel během pár minut, nebyly nic extra. Teďka to bude přesně naopak. Jestli jste si mohli všimnout, máme zajímavé outfity. Máme samozřejmě rukavice, já mám tuhle krásnou reflexní vestu, která připomíná tu popelářskou. A to co jsi oblékl ty? No, my jsme šli ještě do Albertu koupit pytle do koše, tak jsem si je nějak trochu oblékl, nebo teda nasadil. Ano. Je v nich celkem horko, jo, ale nějak to přežijeme už a jdeme to... Fakt? V nich bude horko? Jo, je opět horké počasí. To byste si taky nevšimli, hele. Jako svítí vám tam jako očividně v tom videu svítí slunce. Je to vidět, že tam prostě je slunečno a ty řekneš, svítí tady slunce. Je tady prostě. Je opět krásné počasí, takže nedivím se tomu, že mu je v tom horko. My máme černé trička, on ještě na sobě černé pytle. Jdeme k dalším třem popelnicím a tentokrát budu otevírat popelnice já Tomovi. Takže už jsme se přesunuli k dalším popelnicím a teďka otevírám popelnice Tomovi a snad najde něco užitečnějšího, než jsem měl já. My se vrháme na to, Ondra mi otevírá danou popelnici, takže pojďme se podívat, co tam bude. Tak, tady je toho tam úplně, je? Tady vidíme spoustu tam... věcí. O! Pomeranč. Spoustu věcí. Třeba nice. Pomeranč, jo, já zase nebudu říkat, že bych se dal k snědku, jo, to už bylo u minulého videa, to zase jako v pohodě. Pak tady máme opatek. A to byl jako se vtip, jo? Jako jsem to minulé video neviděl, ale jako to bylo vtipné, jo, jestli tam jako použil. Lázeňský, sice tam nedosáhnu. Ale jo. No, říkali lidi o nich. Dívejte se, tady tomu se nedá co říct, já si myslím, že zase nebudu komentovat, že bych si to nějak dal ke svačince nebo něco takového, je na tom nalepený čaj, jo. Ten čaj je asi vyluhovaný, no to nevadí, já to zahodím. Pro pomeranč sahat nebudu. Vyluhovaný, je to vyluhovaný, ne vyluhovaný. Čeština a vědět taky, jak se dělá čaj. Není to vyluhovaný, je to vyluhovaný. To, tam ať si sáhne někdo, kdo je opravdu popelař. A jinak nic zajímavého, takže se přesuneme k další, k druhé popelnici. Ondro, jestli mi můžeš teda otevřít? Jasně, jsem tady jako asistent. Děkuji moc. Tak, druhá popelnice. Vypadá to tak, že vyváželi ten odpad, takže? V druhé popelnici vidíme teda nějaké pytle, sáčky. Ty vole, já jsme do vydání viděli. Ty vole, je hezké počasí, co jsme z videa nepoznali, očividně. A ty vole, teď zjistím kurva, že... Já už mám tady vykusit z hlavy normálně, co to tam říkal? Popelnici. Ondro, jestli mi můžeš teda otevřít? Jasně, jsem tady jako asistent. Děkuji moc. Tak, druhá popelnice. Vypadá to tak, že vyváželi ten odpad, takže? Že kurva popeláři vyváží odpad. Ty vole, nekec. Jako vy jste si jako mysleli do této doby, že kurňa popeláři nechávají odpad. Jako i měsíc, jako třeba v té lokalitě, nebo jako, co jste si mysleli, ty? V druhé popelnici vidíme teda nějaké pytle, sáčky, zase odpadky. Jo, tady, aha. Zajímavá věc, jo, takové, já si myslím, že je to i celkem cenné, může to stát třeba 5,5 koruny, jo, 5,50, takže já si to možná dám za klobouček, teda za kšiltovku, já jsem se přeřekl, jednoduše to můžete použít, když je třeba nějaká zoubková víla, jo, když ona má tu svoji hůlku, tak vám vlastně očaruje ty zuby. Nebo vám, pohádky, ne vás třeba prokleje, jo, takže to hodíme zpátky. Chtěl si něco říct, ty... Kdo tě prokleje? Reakce opět od... typu od Vládi, myslím, že na tohle bude další reakce. Prosím tě, Vládě, udělej to, jestli uvidíš tohle video. Ale se ho neuvidíš, ale přeju si to. Jako tou zoubkovou vílou, nebo to byla jenom taková jakoby narážka na něco? Dost. Poslední popelnice z této mé části, Ondro, prosím, otevírej. Jasně, dneska to není nic extra, ale... Jo. Ježišmarja, kafíčko, no ano. Ráno jsem ještě kafe nemil, takže... Nemil. Ne. No i když, kdyby nemil, to bylo třeba Lungo, nemil. Tak bych si ho dal třeba čokoladové, očivně, tyhle, a jinak tady máme jenom sáčky, to já fakt v tom se hrabat nebudu. Protože já mám rovnátka, fakt se s tím blbě mluví, takže, pochopte mě, jako kdybych vám ukázal, jak vypadám tady, ale můžeme třeba natočit nějaký vlog, třeba prázdninový, ty vole, mám napad na to. Přestože s tím mám už jisté zkušenosti z minulých videí, ale fakt se v tom hrabat nebudu. A teď je asi řada na Ondrovi. Já jsem se popelnice vybral, nebo teda protřídil, proskoumal a teďka zase Ondra, takže já mu jdu otevírat. Teď si můžete všimnout, že tady je spoustu popelnic, opravdu hodně. Jsme totiž na určitém sídlišti a tady je dostatek odpadků vždy. Nebo lépe řečeno tolik popelnic, aby každý tady z těchto okolních baráků mohl vyhodit své odpady. Tomáš mi teda otevře první popelnici a my se jdeme podívat,
jaké zázraky ukrývá. Myslím si, že tady je dost velký sáček Krotova, který mohl mít vlastně na své hlavě, takže jsme mohli popelnit se vybírat už předem, ale to samozřejmě nebudeme řešit, zase to smrdí. Ty vole, zase to smrdí. Hele, ono popelnice voní? Ty vole, to je další super fakt. Popelnice od jak živa, ty vole, smrdí, ale asi Ondra Volček v životě asi nevyhazoval odpadky, bo já nevím. Opět tady máme omelet. Já tohle znám, každý večer chodím po 10. hodině vynést odpadky a ten nejhorší smrad. Tam je nejvíc hoven večer. Tu teda kroketu samozřejmě obal od vajec. A jinak nic zajímavého, nebudeme to zdržovat, protože máme tady popelnic ještě strašně moc. Druhá ze tří popelnic, jdeme na to. Snad už najdeme. Hej, ale řekněte mi jedinou pointu toho videa. Kdo kurva jede do jiného města, aby kurňa šel prohrávat popelnice a dělat ze sebe totálního kokota? To je jako Ondra level 1000. Ondro chválu. No to si děláte srandu. Oh, odpadky! Asi jste teď ze záběru viděli, že mám radost, protože tyhle míčky mi připadají jako zatím asi to nejzajímavější, co tam bylo. Nebudeme samozřejmě vytahovat, my si ty věci nebudeme brát, pokud by to nebylo něco extra cenného. Ale tyhle míčky vypadají jak baňky a připadá mi to takové různorodé, jako třeba skytlsky. Takže vůbec nevím, co bych s tím jako měl dělat, nebo k čemu to slouží, ale mohli bychom to naplnit. Já ti mám radost, co bys s tím měl dělat. To zpátky. A nech to být. ...vodou a házet třeba po lidech. Ale doufám, jelikož že, nejsme někdo doufám, jako třeba TV Twix, samozřejmě žádná narážka, kluci, Danny, mám tě rád, a tak to dělat nebudeme. Takže to hodíme zpátky, ale myslím si, že můj objev je zatím nejlepší a jdeme do poslední třetí popelnice. V téhle popelnici opět není nic zvláštního, nevím. Jsou tam různé zbytky jídla, které by ocenili spíš bezdomovci než já. Ano, teď si budete dělat srandu, ale Ondro, ty se hrabeš v popelnicích, ty jsi popelář, ty jsi bezdomovec. Ne, pořád mám kde bydlet a... Ty jsme si trošku nerozuměli, Ondro. Popeláři nejsou bezděláci, jo? Popeláři jsou pracovníci, kteří si prostě vynáší odpad do dalších, vole, nevím, jakých míst. A je to normální práce, akorát je špinavá, ale zase kurevsky dobře placená. Takže ne, bezďák by opravdu, takže jakmile uvidíte lidi, nějakého bezďáka na ulici, tak si rozhodně neberte slova pana Ondry Volčka do hlavy, protože bezďák není většinou popelář. Tohle je akorát... Popelář je, když hodí, nebo on je jako spíš, to je spíš bordelář, že hodí víno do trávy tam někde. Jedna z věcí, kterou se dá v životě opravdu živit, pokud jste na ulici, taky jak jinak by tihle lidé, ano. Ty vole, to je debil, on si myslí normálně, že ti popeláři, co dělají tu robotu, jsou bezděláci, to je úplně... Jsou to přece jen lidé, dostávali svoji obživu, nevím, tady nic není a my se vrhneme dál. Ondra teda vybral, zase to protřídil a my se přesuváme k mým popelnicím. K mým, to nejsou tvoje tohle. No už jo, takže, no, dobře, tak no. Mi je otevři. Když se podíváme do obsahu této popelnice, vidíme, hnedka si povšimneme. To je zajímavé. Co to, no nějaká krabice, já jsem si první myslel, když to tam bylo tadle položeno, že to je nějaký rámeček na fotky, jo, ale teď, když se podívám, tak je to nějaký karton, v kterém byly nějaké výrobky od firmy Hame, to je jedno. Tome, jestli ti do toho napsané, můžu zasahovat, jsem to neviděl, v minulém to videu nám to totiž často psali, že bychom měli třídit odpad. Já tady vidím dvě petky, nevezmeme to a nehodíme to do těch plastů. A tak můžeme to vzít. Každý vezme jednu, abyste neřekli, že jsme neudělali nic prospěšného. Tohle prostě do komunálu nepatří. Jak vidíte, vhazujeme to tam a teď můžeme říct, že jsme udělali prospěšnou věc pro město. Když se vrátíme k té popelnici teda... Paráda, hej, na tohle dám like. Tak už tam nevidíme nic extra, pouze samé sáčky, jídlo. Já si myslím, že Ondra zatím vyhrává, co se týče cennosti těch věcí. I přesto, že hůlka od kouzelné víly, nebo od zobkové víly, si myslím, že byla dosti cena, ale tady už... Hej, držíš piču. Nic nerajdeme, takže se přesunu k další popelnici. Takže Ondro, jestli mi ji otevřeš? Jasně, jako vždy. No, druhá popelnice, opět tam vidíme jenom vajgly a je tam taška se sportisima, možná, že bychom ji mohli trochu prozkoumat. Já se fakt snažím najít něco cenného, co by předčilo toho Ondru Vlčka, jo? Toho youtubera. Jako, když si to vememe tadle, jo, to jsou
je to ústřižek od růží, jestli jako víte, jak se vždycky ty růže stříhají, tak v podstatě já tady mám, počkejte, 8 ústřižků od růží, takže 8x no, růže 100. Protože když už jsem ji tam našel, tak proč bych to nezmínil, že ano? Hážu zpátky. Tak jsme se domluvili na poslední věci, jelikož každý máme asi podobný počet popelnic, teď si dáme ještě takovou jednu rozstřelnou. Já a Tomáš jednu. Mm-hmm. Zatím vyhrávám já, tudíž tím chci říct, že pokud Tomáš v té popelnici, kterou si on samozřejmě teďka vybere sám, nenajde něco lepšího jak já, tak leze do popelnice. A věřte mi, že ať ty vole, to je taková kokotina toto. Tam leze Tomáš nebo já, tak to bude určitě zábava. No, já mám nervy. My už teda jdeme na to bez jakéhokoliv zdržování. Teď jsme se dostali na místo, kde je tady v nejbližším okruhu 8 komunálních popelnic. Ale každý máme na výběr jenom jednu. Takže jestli to kameraman zabere lehce. Kameraman je kokot, že tohle natáčí dobrovolně. 8. Je to asi největší lokalita. A jak říkám, můžu si vybrat pouze jednu, takže půjdu asi náhodným losem a pak si jednu vybere Tom. Kdo najde lepší věc, vyhrál. Nevím, některá no. Může být prázdná, některá může být plná. Paráda. Každopádně já bych si rád obhajil, jak se tak říká, svoji výhru. Takže půjdu, nevím, dejme tomu tady téhle popelnici a zkusím svoje štěstí. Samozřejmě si ji otevřu sám, takže pojďte se mnou. Ani na to moc nechci sahat. Možná jste to tam viděli při záběru, jestli to ještě víc zabereš, je tamhle ta rouška. Není to určitě nic, čím bych se mohl chlubit jako nějakou cenou výhrou. Takže v tomhle kole jsem se neobhájil. Pokud Tomáš najde něco cennějšího než moje balónky, vyhrává Tomáš. Ondra tedy neobhájil svůj titul, ale já mu ten titul seberu, takže jdeme na to. Já si chci vybrat teda jednu z těch popelnic, kde drž aspoň hůl, něco bude. Samozřejmě byl by to podvod, kdybych tam nahlédl a potom bychom udělali fejkově, že jsem tam něco našel, jo. Takže já si opravdu vyberu. Jo. Takže čau všichni, zdravím Matyho Parkura, díky, že za mnou přišel bráko a měj se pěkně. Jestli to je do videa, tak zdravím všechny fanoušky i nefanoušky, protože každý máme hejtry a mějte se pěkně. My jsme tady měli teďka menší potyčku. Samozřejmě byl by to podvod, kdybych tam nahlédl a potom bychom udělali fejkově, že jsem tam něco našel, jo. Takže já si opravdu vyberu. Jo. Takže čau všichni, zdravím Matyho Parkura, díky, že za mnou přišel bráko a měj se pěkně. Jestli to je do videa, tak zdravím všechny fanoušky i nefanoušky, protože každý máme hejtry. Ty vole. A víte, jsi mě tady nepřekvapuje, že to je malý kluk? A mějte se pěkně. My jsme tady měli teďka menší potyčku s jedním bezdomovcem místním, který nám... Potyčka. Potyčka je, když tě kurva někdo napadne slovně, popřípadně tě začne vole mlátit, a než si ti řekne, kámo, tady je vesměs největší bordel. Řekl, že tady je to super zona na vybírání, jo, takže jsme tady opravdu dobře a my už teda se přesouváme k té poslední popelnici. Zeptejte se na mě, já taky nejsem já vlastně tomu Ondrovi vezmu jeho žezlo. A on bude skákat do popelnice. Takže jdeme na to. Vyberu si random popelnici, jo. Já si vyberu například Ondra vybíral tuto. Seru to, jdu na skok. A tak mu to pošlem, jo. Jinak tam není zajímavé. No bude skákat. Doufám, že tady ten, protože to je největší. Jak na YouTube, tak do popelnic. Jak vidíte na mém výrazu, nejsem moc nadšený, protože Tomáš opravdu tuto challenge vyhrál. Ondra Vlček bude lézt. Samozřejmě nepůjdu do komunálu, protože tam nevíte, co může kdykoliv být. Ale my to teda vyzkoušíme a tady je mimochodem knedlík, takže teď nevím, jestli... Ale to půjde, stop. Já už jsem tady nahoře, nevím, jak se tam teda vměstnám, asi tam úplně nevlezu. Ta holka, ne tam. Ale... Ty ole, kunder, typ. Prostě pro show musíme udělat všechno. To nebyla náplň videa, ta holka nebyla náplň videa, ale byla to nejhezčí z tohoto videa. Snad tam nebude žádná injekční stříkačka nebo něco podobného, protože to by bylo celkem nemilé. By tam bylo. Každopádně myslím si, že svůj challenge, svůj trest jsem splnil. Můžeme vyjít a dotočíme pouze závěr. Takže my už jsme u samotného závěru dnešního videa. Viděli jste mě v popelnici, myslím si, že můžete být rádi. Lajkujte, pokud chcete další díl, samozřejmě i tady s Tomem, protože nás to stále baví. Je na to velká sledovanost a vy to oceníte. Tome, jestli k tomu něco máš, tak to řekni. Já jsem si tyto popelnici. Like. Myslím si, že tohle bylo nejlepší video.
Paráda, ne? Ne, bylo to strašný. Bylo to strašný, ale máte hoši like. Chci totiž, abyste měli úplně hodně lajků a abyste natáčeli další tyhle ty hovadiny. Oni, že vybíráme poslední popelnice. Přitom to bude ještě znova. Já tomu věřím, že to bude znova. A řeknu to na rovinu. Fakt hoši už ne. Hoši fakt už ne. Protože tohle bylo pro ně utrpení největšího kalibru. A já nevím, co na to říct, prostě tohle jako ukazuje samo prostě. Lidi už opravdu neví, jak si získat fanoušky, sledovanost, tak dělají opravdu pičoviny. Já dělám se nudné věci, ale držím se svýho trendu. To znamená rozbory, let's play, popřípadě někdy nějaký ten vlog za jeden uherský rok. A to dělám už 4 roky. 4 roky to už dělám. Za 6-7 měsíců to bude 5 let. Takže, prosím vás, přestaňte pušťovat tady tyhle ty věci kvůli sledovanosti. Protože věřte mi, že tyhle tu sledovanost, co má on, já udělám jednoduše. Vyskočím, kurva, nevím, když napíšu, spadl jsem z 16-patrovýho paneláku, když očividně, že 16-patrovýho paneláku asi nepřežiješ, takže to asi nemůžeš logicky udělat, že jo? Ale můžu to napsat a pak tam vidíte ten video, jak jenom čumím na internet. A umyslím ono hnedka, protože lidi fakt klikají jenom kvůli tomuhle. Jen prostě tam je kurňa oheň, když jste se kurva nepopálili, spíš já jsem se popálil na nervech tady z toho videa, aby měl být kurva oheň nad sebou. Prostě hoši, už to nedělejte. Tak, a to je asi tak moje zhodnocení. Když se vám video líbilo, dejte like, určitě mi posílejte nějaké rozbory, budu je asi dělat častěji, protože očividně těchto těch super videí, co jsem slyšel, je tady hodně. A mi to baví komentovat, protože mi to sice bere IQ. Ale pak si řeknu, hele, bere mi to IQ, ale tihle lidi jsou na tom ještě hůř než já. Takže pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like a určitě odběr, pokud nemáte odběr, tak dejte ještě odběr. Abyste viděl o mých dalších videích, ale samozřejmě nenutím vás do toho, jo, jak tady onen týpek, který řekl prostě dejte mi odběr, prostě určitě pokud chcete vidět další videa, dejte odběr a zvoneček, protože bez toho zvonku vám to bude úplně na nic, takže dejte zvonek a tak asi nějak, takže zatím teda čus.